Fando, koukej si, uklidil už konečně ten pokoj a najdi ten míš, jak se furt hledá. Kurva, kde je ten míč? Ten bordel tady. Kufr nějaký. Ten míč nemůžu najít. Uklízet tady nebudu. Jenom pitomej kufr. Špinavej nějaký kufr. Kam jdeš zase? Jdu si něco koupit. Za tu poslední stovku, co máš, to moc nekoupíš. Co?